A tady už jsou ti správní dravci. Já si myslím, že balvani z Pasek v dalším podání právě podpory rally klubu Paseky, tyhle borci ho založili. 75 startů na kontě Peťa Krajča s Jarou Krajčou. To se prostě vyplatí. Tak já doufám, že stovárna dneska, pokud Krajčů zkusí vydrží, já doufám, že balvani nám dneska ukážou. Chovali slušně. Je to skvělé, když ta rally dopadne tím, že uzavřeme pátou RZ Círy. Všechny auta, všechny diváky, díky moc za to, že to podpoříte. 60 máme v trati, Michal Kovář a Miroslav Slavík, Opel Adam Cup. A pasekářská show se začíná. Pravé přední kolo máme úplně nové, to vidíme. My jsme tam dali rezervy. Thank you.